Zdravíčko, vítám vás u prvního dílu z nové série Just Cause 3. Je to hra, která právě vyšla, je 1. prosince. Strašně ne, já se moc netěšívám, ale těšil jsem se na ní, protože to je jedna ze sérií her mých nejoblíbenějších. V zásadě nějaké ty střílečky s volným pohybem, kde je nějaký hlavní příběh plus postranní příběhy, něco jako GTAčko, Far Cry, Assassin's Creed a takovéhle typy her, tohle by mělo být ono. Hrál jsem všechny předchozí díly, to znamená jedničku a dvojku, dvojku jsem dohrál několikrát. Nic o tom zatím nevím pořádně, akorát jsem si teď nastavil klávesy a rozlišení a jdeme na to. Kde začnu? Aha, jak to? Jo, ještě se musím vyskočit, jasně. Tak jdem. Nevím, jestli to bude stíhat, jak je na tom právě grafika. Pěkné, pěkné. Continues in the Mediterranean tourist destination of Medici. The annual festivities are held in honor of Medici's de facto head of state, General Sebastiano di Ravello. Zde je generál. Rico Rodriguez, specialista na odstraňování diktátorů. Takže nějaký. Rebel, ostrov Medici, kde vládne generál teda. To je mozek rebelů. Mají tam nějaký minerál bavarium, které těží. Nikdo by neměl. To je v exilu. Jakože. Tom Sheldon, známe ho z předchozího dílu. Takže prostě útlak. Generál utlačuje. To je on. A tohle snad nás čeká. Tož nice. To video, nebo je to počítané, co myslíte? Pokud je to počítané, tak je to OK s grafikou. Nemám všechno na max, je to Full HD a nechal jsem. Defaultně mi to nastavilo jenom z Full HD, 720p. Takže jsem to jenom zvětšil na Full HD a vše ostatní jsem nechal tak, jak to hra zvolila. Tak uvidíme. Morning, sunshine. Wake up, Rico. Showtime. Takže jdeme na to. Tell them. Where's the good stuff? Kde jsou dobrý matroš? Tady možná není žádný dobrý matroš. To je pro rebeli? One or the other? It's kind of hard to keep track. Nothing's changed since Banal. That can't be helped. You see, Sebastiano di Ravello is sitting on a ton of Bavarian, which makes him the agency's best goddamn friend. This was my home, Sheldon. Tady bydlel jsem já, ten Rico. And don't forget the 45. Nezapomeň 45-ky. You're meeting your friend, right? Mario, we go way back. Mám tu potkat přítele Maria, se kterým se znám z dětství asi. Co se chystáš udělat? Něco jemného. A vezme si raketomet. Jo, jo. Drsné hlášky. Jdeme na to.
Ano. Efekty s písmenama, dobrý no. Jasně, jdeme na letadlo, takže už to ovládám. Takže co můžu? Zatím nic moc, zatím se tu destroy. Aha. Stačí tak přibližně? Ne. Já můžu chodit, že jo, po letadle. Paráda, doufám, že nespadnu. Stejně nakonec asi střelí do letadla a spadnu, bych čekal. Jak už to tak bývá. Co dál? No, grafika stíhá docela. Dobrý. Zase. Protiletecké baterie. Tak, zrušeno. Auweiss. Stíhačky to tu valí proti nám. Zase protiletadlovky. Hezké. Dá se to zoomnout? Nedá. Ani takhle ne. Zkouším tlačítka na myši. No, pěkné, pěkné. Hej, stíhačka. Zatím se vrtule točí. Je to dobrý. Pěkné to mají, pěkné. Auva. Auva, auva. A padáme. Budu se učit používat padák. Čím to vypustím? Zatím ničím. Space. On mi to nedovolilo. Já jsem zkoušel mezerník, ale můžu zrychlit. Jasně, to je klasické. Z předchozích dílů známe. Takže se skok do jeskyně. Bude nějaký parakotoul efektní. Už jsem to přeletěl. Jo, můžu grapnout hluk. Mario. Jsi to ty, Riko? Jsem to já, Mario. Zkusíme si teda grappling hook, jasně, pěkné, ano. Klasicky, čím se pustím? No, to kdybych věděl. Mezerou, když tak, ale to je s výskokem, tam bude ještě nějaké zrušení, ale to asi teď nefunguje. Kde seš? Mario. Aha, takže tam budu muset za ním dojet právě tím lanem. Tady ovšem leží někde docela dobrá zbraň, jak se zdá. Ne? Aha, pick-up. Bych si mohl doplnit možná. Ne, nevezme to. Ečkem, fakt? Já myslím, že myslíte Dčko. No jo, to neukazuje moje předefinované klávesy, to ještě bude zábavné. Takže chceš pomoct, dobře. Tak já už teda letím. Jump. Píce a ještě vyskoč, dobrý. Jdeme dál nahoru někam. No, už to nestíhá grafika, přece jenom. Auva. No, to bych rád. Ale budu si muset... Tak jdem to čistit, co říká to hoši. Mohl jsem to auto střelit, teda tím... RPGčkem sice, ale budíš. To bylo tak dlouho. Přišel jsi akorát. Oni by mě zabili. Naučil se pár věcí, co jsem odešel. Taky nejsi špatný. Pořád se nekryješ, musíš se kryt. Viděl jsem tě přiletět letadlem. Úžasné. Jsem rád, že jsi zpátky. Rád tě, taky tě rád vidím, Mario. Rebelové mají problémy. Musíme jít. Já budu řídit. Asi tam bude dost hučení počítače. Tentokrát jsem svůj počítač nestišil, protože si netroufám při tak náročné hře zastavit ventilátory. Tak
doufám, že to nějak půjde. Get in ako, Ečko, to kecáte, já to mám na Dčku. Škoda, že teda neumí Mario, zohlednit. Mario, kde jsi? Jsme střílí. Tak jedem, mám prý na to šlápnout. Takže ty jsi teď rebel. No, víš, jak to je. Tunelek, seznámíme se s prostředím, asi trošku, oh, jo, handbrake, jo, Včko, fakt, jo, tak Včko jsem si nechal evidentně na ruční brzdu. Umí to couvat, jo, umí. Právě jsem si říkal, kde, oh, nezastavujem, checkpoint, wow. To bylo moc. A jo, to jde. I have to start fighting. You see, Rico, Medici has changed a lot. Už jdou po mně. Medici se hodně změnilo. Zničil jsem enemy vehicle, jak se zdá. Tady to bude horší. Ruční brzda pomáhá. Oh. Jděte pryč. Jděte pryč, vytlačím vás někam, doufám. Oh, sám sebe sem. Oh, ještě předpokládám, že v této první fázi hry jsem nějaký nezničitelný a nesmrtelný. Další asi zátras. Aha, tank. Jo, to byli už tam, jo? Musím, mám se vrátit prý. Kde? Tady asi teda jsou rebelové. Ne, ještě mi běží čas. Tak kde jsou? Tam jedu. Jo, už jsem asi zde. Tak já bych si vystoupil asi honem rychle. Kdo po mně střílí? Co si vyberu za zbraň? Kde jste kdo? Ty jo, taková. Jo, tu jsou. Tak jo. Aha, tak to jsem zrovna nechtěl. Odchod, odchod, pomůžeme rebelům. Au, au, au. Granát, jo. Už je tu, zdrhám, nezdrhám, nemám běh. Sebral jsem nějaké zbraně asi. Tak to tu hold počistíme. Co takhle benzínku vyhodí do vzduchu, to by mohlo jít. Nějaký granáty jsem si tam nastavoval. Pěkné, velmi pěkné. Oh, nice, tyjo, pecka. Haha, tak kdo ještě zbyl, ještě vy? Ještě někdo? Tak co dál? Tady je ten můj kámoš. Kde jste kdo? Zkusíme použít i lano. Aha, to jsem ho moc nepoužil. Tak co teď? Oh, to taky jsem ho moc nepoužil. Jsem myslel, že ho vytáhnu. Ale moc se mi nezadařilo. Co teď? Pojď. Aha, to jsem se přitáhl k němu. Tak tady už nefunguje to, že jdou vytáhnout k sobě. Ale jdou takhle zhodit aspoň. Asi to bylo moc jednoduché. Kdo ještě? Tady ještě jeden. Všechno? Zdá se. Co si to tu můžu vzít? Tady něco bliklo. Jo, můžu zahodit pistole a vzít si tady ty věci, jo? Tak to zkusíme. Fíha, to jsou nějaké... Co ty? Chceš to dostat ze dvou sapíků? Tak jo. Musíme na farmu někam. Tak jo. Máme pomoct té
vůdkyni rebelů v podstatě, jestli jsem to dobře pochopil. Wow, takže si zalítám, jo? Můžu si vzít prý vrtulníka, tak pojďme. Teď jak jsem si ty klávesy nastavil. Jo, Q a mi ukazuje správně. Kam mám letět? Mám nějaký tam, aha, nahoře. Ježíš, to byla blbost, to byla hrozná blbost. Ale dobrý. Mám na to minutu, tak letíme znova. Mezerník nepoužívat. To je... A bude hlášení pana generála asi. Tak jedem, pěkné. Aha, zatáčím opačně, mám blbě klávesy. Takže... PC controls, helikopotvora, right, aha, mám right a left, tak. Jo, už to dělá dobře, tak jedem. Můžu střílet? Nemůžu. Pěkné. Heat level 1, takže kde přistanu, abych jim pomohl. Defeat soldiers, tak pojďme dolů. Můžu naplno přistát s plnou rychlostí? Zdá se, že jo. Haha, pěkně. Jak to seklo tu slámu. Co si vezmu za zbraně? Tady se to bojuje. Vypadni vojáku. Vypadni vojáku. To moc nevypadá, že by měli problém. Kdo jsou zlí? Modří jsou zlí? Ty jsou zelení, tak ti asi nebudou zlí. Mají zelený kurzor, tak ti červení asi spíš. Zdá se, že jsem trošku nemocný. Mám jít do věže a... Jo, aha, tam je ten, jasně. A obsadit zbraň. Tak pojďme. Pojďme si to trošku užít. Jo, ještě ji můžu odpojit zase. To bylo i v té dvojce. Asi jo, že? Nikde nikdo? Jo, už jedou asi. Mám ji odpojit a jít dolů? Ne, budu střílet zhora. Pojďme. Koukne? Mohlo by. Chaos. Povedlo se mi zvýšit chaos. Zdechni, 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 zdechněte. No, efektní to je, efektní. Někdo po mně jde asi. Tak ji asi neurveme. Čím to bylo, že ji odpojím, jo, Erko. Tak pojďte, hoši. Můžu skočit, zabiju se. Aha, to je nějaké horší, já na ně nedosáhnu. Je vrtulník, tak jo, tak pojď. Dej si odchod. Nevypadáš dobře, nevypadáš dobře. Pěkný výbuch, pěkný. Co máme tady, kdo pak to po mně střílí? Já nemůžu dolů, když to je s tou. To asi nebylo dobré to z toho brát. A můžu, můžu, aha, teď jsem pustil tu zbraň. To bylo neprozřetelné. Kdo ještě? Někde, tady tenhle otrava. Stačilo? Escaped, jo. Tož tak. Zvládli jsme to. Čas na upgrade, to je starý model. Stav se, až budeš mít čas. Dima. It's nice to see you too, Dima. Oh. Hello. Dima je dobrý autista.
teď se dívám na křivku zvuku, kterou to zaznamenává na vedlejším monitoru, a ten můj smích tam vypadá zajímavě. Velkou hám, takže první mise úspěšná. Jo, mám se stavit na upgrade toho vystřelovacího háku. Tak, jak se dívám na čas, tak možná z tohohle uděláme první díl, teda z první mise. Takže tohle bylo letmá ukázka Just Cause 3. Just Cause 3. Takže se mějte a já jdu v zápětí hned natáčet nebo pokračuju v natáčení druhého dílu.